Proč se nebát myslet jinak než většina a proč třeba dělat věci jinak než většina? Co to vlastně znamená? A dá se třeba žít důstojně mezi věcmi z popelnic? Na Staromáku je Honza Kára, cestovatel, divadelník a kutil. Dnes se budeme bavit právě o tom, proč dělá věci celý život trošku jinak než ostatní. Vítej ve Skautském institutu. Ahoj. Kdy jsi poprvé vlastně uvědomil, že chceš věci dělat jinak, než je zvykem? Ale já si myslím, že to bylo někdy tak nějak jako s počátkem mýho cestování, což znamená tak třeba rok, já nevím, 2010, když jsem byl ještě na Gimplu. A všichni ty mý kamarádi jezdili na takový jako dovolený, jakože prostě někam do Itálie lyžovat, nebo s rodičema do Chorvatska, nebo tak. A já jsem hrozně chtěl něco jako takovýho Indii, prostě Balkán, Maroko, takže to jsme jeli s kámošem 2010 poprvé do Maroka a mě se najednou otevřel úplně takový, jako tyjo, teď můžu se kouknout vlastně jako kam chci, nemusím se vůbec jako bát toho, co o tom kdo říká, naopak jako tam pojedu a přivezu jim nějaký jako můj názor jako na to místo, který třeba mají lidi zkreslený, takže v tu chvíli jsem se nějak tak jako rozhodl, že se nebudu moc vázat na ty představy jako těch jiných lidí. Ty jsi potom v roce 2013 totiž šel pěšky z Nymburka, odkud jsi, do Gibraltaru. Co tě na to lidi říkali, když jsi jim představil tuhle myšlenku? No tak mysleli si, jako, že jsem blázen. No. Teda až na jako malou takovou skupinu lidí okolo vlastně nymburského skautského oddílu, protože tam byl Petr Polák, přezdívkou Švambor, a ten šel z Nymburka do Aten asi tak 2 nebo 3 roky přede mnou. A měl z toho jako super zážitky, měl z toho takový zážitky, jakože šel sám, on ještě takový zarostlej, takže vlastně moc se s ním jako lidi nebavili a byl takový jako fakt poustevník během těch 60 dnů, co tam šel. A mimo jiné se mi jako zmínil o tom, že asi 6x brečel za tu cestu. A já jsem si říkal, tyjo, tak to jako s člověkem asi ta dlouhá cesta něco udělá, no. A chtěl jsem prostě jako to zažít taky. Ne zrovna to, že bych nutně tam musel někde jako brečet, ale chtěl jsem poznat jako co to se mnou udělá. A Petr, on je takový jako vždycky snaží jako něco hecovat nebo tak, tak říkal, no a nesmíš jít prostě stejnou cestu jako já, nesmíš to jít, musíš mě aspoň minimálně překonat, tak běž prostě do Španělska. Tak já jsem si klasicky našel jako jak daleko je to do Santiago de Compostela. A protože jsem chtěl jít stejným stylem jako on, což znamená nakreslit si na mapě přímku, a jít prakticky skoro podél té přímky, jo. To si prostě nakreslíš tu přímku, vybereš si ty jednotlivé cesty, co jsou nejblíž a projdeš to. Tím ti to vytvoří jako vlastně úplně novou trasu, žádnou jako tradiční poutní stezku a nikdo to vlastně neprošel do té doby a je tam jakoby dost velký množství jako náhody, co vlastně na té cestě potkáš. Je to vlastně neplánovaná jako trasa nějaká. No ale to Santiago de Compostela bylo hrozně blízko na mě. Jo. To by mi trvalo prostě nějakých 55 dnů. Takže jsem si říkal, tak jako kam půjdu, tak si udělám vlastní nějakou takovouhle trasu. A nikdy jsem nebyl na Gibraltaru, takže jsem si udělal přímku na Gibraltar. Byla teda 2x lomená přes Švýcarsko a přes Andoru. Ale vzal jsem to takhle jako tou přímkou. No. Upřímce na Gibraltar, 3000 kilometrů. Co teda nakonec ti ta cesta dala? Jaký největší životní lekce? Tak jako když mě hrozně pohánělo to, že já jsem o tom předtím dlouho jako mluvil. Každému jsem říkal, hele, já to chci ujít tak a tak. A vlastně 4 roku jsem o tom mluvil, že se o prázdninách vydám. Takže mě hrozně jakoby na začátku pohánělo ta jako strach z ostudy prostě. Že nevyrazím, že se na to vykašlu. Potom, když půjdu jako chvilku, tak, že to vzdám. A potom, když už jsem šel, dejme tomu, nějakých těch 50 dnů a celkově ta cesta trvala 80, tak jsem si říkal, no tak to, abych to nedošel, tak to bych byl blázen. To by byla ostuda, kdybych to vzdal už takhle jako před koncem. Takže jako snažil jsem se bojovat v průběhu té cesty s tím, abych si nepředstavoval, jak je to ještě jako dlouhý. Protože to člověk nesmí mít v hlavě, musí prostě vidět před sebou jenom vždycky jako těch pár dnů a že něco hezkýho potká a takhle. A na začátku ještě jsem tam jako zjistil, že mám dost jako starostlivou mámu, a která vlastně se o mě první 14 dnů jako hodně bála, tak jsem jí pořád jako musel psát, kde jsem, a to ona mě jako přemlouvala, abych už se jako vrátil, když jsem byl někde. Když jsem byl, myslím, v Dachau zrovna u Mnichova, tak ona říká, no tak už jsi viděl Dachau, tak to už běž naspátek, ať si nezničíš nohy a už se jako někam došel a už se vrátí. A já jsem v sobě musel zlomit takový to, jakože jí napsat, hele, prosím tě, jako
nestrachuj se o mě, já jsem úplně v pohodě, ale po zbytek té cesty jsem pak jako každý den psal, aby nějakým způsobem byli v klidu. Ale v tu chvíli, když jsem jí to takhle jako napsal, že hele, já si tu cestu jako užívám a je to fajn, tak už jsem se najednou cítil jako tam hrozně svobodně. Ty bláznivé nápady tě úplně neopustily, protože hned o rok později, v roce 2014, jsi se plavil na lodi postavené z plastových láhví. No. Jak vznikl tenhle nápad? To bylo čistě v návaznosti na tu cestu, protože samozřejmě se na mě jako nalepila taková ta... Jako měl jsem po té cestě několik rozhovorů, nimburáci to sledovali a tak, a hodně lidí jako o tom vědělo. A přilákalo to samozřejmě další takový jako dobrodruhy, a jeden z nich byl Kuba Bureš, který bydlí kousek od Nymburka. A tak ten mi říkal, hele, já jsem si teď postavil jako plastovou lodičku a jako chtěl bych s tím dojet na Mělník prostě, a já, no tyhle, tak postavíme velkou a propojíme Nymburk-Hamburg prostě. Já jsem to chtěl projít pešky, no ale tak jako na lodi to bude lepší. Je to jako přirozená cesta, prostě přirozená dálnice mezi Nymburkem a Hamburkem. A tak jsme vymysleli loď Petburg. A vlastně 7 měsíců jsme, udělali jsme si takovou akci, 7 měsíců jsme sbírali lahve od všech jako nymburáků. Mě to házeli třeba za vrátka, jako v pytlích prostě. Jsem tam měl křídou napsáno na vrátkách od domu, prostě jako vybíráme lahve na stavbu lodi. A nikdy jsem jako nemohl ani otevřít, protože se mi se otvírají dovnitř, jo, a prostě to nešlo, že jsem to musel přelíst, odházet. No a nasbírali jsme nějakých těch 6 000 lahví za 7 měsíců. Během toho jsme postavili jako konstrukci na tu loď, což byl takový dřevěný rám a dost složitý jako šlapací systém, protože to bylo kolesový a bylo vepředu 4 šlapací jednotky jako ze starých kol. On Kuba je totiž jako svářeč a tak, a měli jsme i jako dílnu na to velkou, takže a materiál, takže mohli jsme si jako tam hrát s tím, že to bude i vlastně, to bylo největší šlapadlo v České republice, si myslím, jo, že to mělo 10x4 metry. No a celkově pak těch 6 000 lahví, nějaký byly jenom jako dekorace, ale na 3 500 lahví to vlastně jako plulo. Takže jako nosnost té lodi, já jsem to počítal, že by to uvezlo nějakou takovou tu vojenskou lafetu, jo. Ne, nějaký jako to, kdybychom chtěli něco dobývat, tak jako dělo na tom uveze. Musí padnout stejná otázka, co ti na to řekli lidi, když jsi realizoval tenhle nápad? Na začátku to bylo takový, jako oni si nedovedli moc představit, co vlastně stavíme. My si mysleli, že svážeme nějaký flašky a že to hodíme jako na vodu a pojedem. Ale když pak viděli, jako, že tyjo, to roste, to je normálně regulérní loď, tak o to začali mít zájem a vlastně jako začali hrozně fandit. A spousta lidí se do toho zapojilo s tím, že pak jsme nabrali nějaký sponzory, měli jsme stálý dodavatele těch lahví a podobně. A jako měli jsme pak na vyplutí v Nymburce asi 500 lidí v přístavu a jako my jsme ještě finišovali tu loď tím způsobem, že den před vyplutím nebyla hotová a my jsme to tam nějak dodělávali už na vodě, když byla. A ráno si vedle nás jako televize Prima začala nafukovat nějaký svůj reportérský člun prostě a začala nás tam točit, my to tam jako poslední nějaký věci, když jsme jeli do toho přístavu. Tak na to vyplutí, tak nám spadly jako řetězy na pravý straně, takže šlapala jenom levá část jako posádky. Pro 4 lidi to bylo, no, bylo to i skajuto. Vy jste chtěli dojet do toho Hamburku, ale skončili jste nakonec v Děčíně. Zklamalo tě to moc? Mě ani, můj hlavní cíl byl jako postavit tu loď a někam s ní doplout. To, že vlastně to bude Nymburk-Hamburg, to bylo takový jako... Prostě se to rýmuje a proč ne až tam, ale možná jako, když už jsme si vybírali, že pojedeme přes to Německo, tak jsme mohli trošku uvažovat nad tím, že tam budou jako v Německu jiný zákony než u nás, nebo jako u nás nějaký zákony jsou na to, co může vlastně plout na Labi a jaký to musí splňovat podmínky a kdo na to může jet. Ale my máme v Nymburce říční policii a tam podle mě jsou takový jako vysloužilí policajti za odměnu, jo. A ty nám řekli, že jste do 10 metrů, nemáte plachtu, nemáte pohon motorový, můžete normálně jet. A takhle jsme dojeli vlastně až do Děčína a tam nám po první reportáži v německé televizi tak volali vlastně jako ústecký říční policajti, protože Labesy dělají ústecký a nymburský. A říkali, no a nám volali Němci, že potřebujete povolení. Tak běžte si na plavební zprávu do Děčína a zjistěte, jaký potřebujete na tu loď povolení. Jo? Tak my jsme tam šli, oni řekli, no zvláštní přeprava, to jako se dává vorům, prostě když se splavuje dřevo. Tak na Čechy nám to dali, ale Němci přišli jako s daleko jako širším prostě seznamem, který už tam měl, já nevím, radarový odražedlo, normálně jako klasický závěsný motor, musel mít někdo jako papíry na vůdce malého plavidla.
A bohužel jsme se k těmhle těm věcem dostali až asi tak po 10 dnech kotvení v Děčíně. Už se jako, už končily ty prázdniny, polovina kluků jako byla pracujících, takže museli třeba do práce. A posádka jako strašně demoralizovaná. Jo. To je jako, takže vás to zklamalo. No, někoho určitě jo, ale já už jsem si říkal tak jako, já jsem si užil prostě krásný léto a hlavně pro mě bylo těch 7 měsíců jako té stavby úžasných. No, ale samozřejmě já jsem si dělal, protože si jako nějak tak pohybuju jako v mediálním prostředí, jo. A tak já jsem si pak dělal přes různý databáze nějaký jako výtah z toho, kdo všechno o nás napsal, nebo jsme měli rozhovory. A bylo to asi 500 článků a rozhovorů a reportáží. Takže to zklamalo hlavně ty lidi, který to prostě jako sledovali, no a tak ty nám pak psali, jako no, to jste blbci, to jste si měli jako zjistit. To přece, když děláte takovou věc, tak si to musíte zjistit. Další z tvých nápadů je to, že si svůj dům postupně vybavuješ věcmi, které najdeš na ulici, u popelnic, na skládce. Jak to celé vlastně funguje? Funguje to jednoduše. Já bydlím hned vedle separačního dvora a tam jako v sobotu odpoledne a v neděli se prostě nepracuje a ty lidi v sobotu a v neděli doma uklízejí. A oni nečekají na to pondělí, až to tam přijdou do toho dvora jako vytřídit, vyhodit, ale dávají to před ten dvůr. Takže já každou neděli jako chodím a tam je plejáda prostě nějakých věcí a vybírám si a nacházím tam jako od čistě praktických věcí jako do domácnosti a na zahradu, který tam jako cíleně prostě sbírám. Od stavebního kolečka přes květináče, kyblíky, prostě vidle a podobně, až po nějaký takový jako blbosti, jako třeba jsem tam našel brankářskou hokejku podepsanou Martinem Broderem, jo, prostě známým hráčem, ale pak jako jsem koukal na to, na ten podpis, že to jako neodpovídá. A tak si říkám, že spíš to měl jako nějaký kluk a podepsal si to sám fixou, jo, ale mám jí doma na zdi prostě jako takovou hezkou sportovní trofej, no. Je to tak, že máš všechny věci, které skončily v odpadu a někdo jiný už je nechtěl? A nebo si některé věci pořizuješ i v obchodě? No, tak já si samozřejmě pořizuju takové ty věci, u kterých jako třeba bych čekal pár let, než bych je tam našel. Jo. Takže samozřejmě třeba, já nevím, kuchyňskou linku a spotřebiče, ty mám doma jako normálně nakoupený. Ale tak já nevím, třeba jako ruční šlehač, mám takový pocit, že jsem tam našel, jo. To je prostě občas, já třeba tam jako něco najdu a čekám jako na to, než to doma využiju, jo. Čekám, to já nevím, teď u čeho to bylo. Jo, nějaký, myslím si, že to bylo nějaký jako ponorní čerpadlo, tak jsem ho tam měl prostě na zahradě. A pak jsem z něj po 2 letech jako dal madlu a udělal jsem z něj kliku jako na kůlnu, jo. Takže prostě takhle tam jako něco střádám a vždycky to vymyslím nakonec a mám z toho radost. No. Takže recyklace na nejvyšší úrovni. Jedl jsi i někdy třeba jídlo z popelnice? Jo, jako na té cestě na ten Gibraltar, tak tam jsem byl hodně potěšený tím, když jsem našel, já nevím, prostě neotevřenou Coca-Colu, prostě nějaký jabka, takovýhle věci. To jsem měl vždycky radost, že jsem se jako po cestě najet něčím, co tam jako, jednou jsem jedl teda gumový bombony otevřený ze silnice a to bylo asi tak jako takový nejvíc nekošer jídlo, co jsem teda jedl, protože to bylo prostě ta asfaltky. No a opět se musím zeptat, co ti lidi říkají na tyhle věci? No, kolikrát, jako když přijdou ke mně domů, tak možná i občas jako závidějí, v jakým jsou zajímavým světě, jo. Protože s každou věcí, co já někde najdu, tak se mi to tam jako rozrůstá o něco, o čem můžu povídat. A teď jsem si tam mimochodem před tím separákem jako našel dalšího takového kamaráda, který dělá to samý, ale on ty věci prodává na burzách. Teď jsme se tam viděli minulou neděli. Jeli jsme se tam s kamarádem kouknout, jsme viděli, tam je hromada, stál tam nějaký člověk s felicí a nakládal do ní prakticky jako každou druhou věc, až jsem se divil. A jsem říkal jenom, no, tady byl dneska blaší trh v Nymburce, jste tam nebyl? A on, no to já jezdím takhle jako na burzy a to. Jmenuji se Václav a no hele, a tady to je pěkný, tak jako nechceš tady to, nechceš si vzít tady tu rybářskou stoličku, já ne, vemte si to všechno. A když jsme pak nasedli do auta a odjížděli, tak on na nás ještě zavolal, válka skladů. S tím souvisí asi otázka, proč si myslíš, že to nedělají úplně všichni? Tím stejným způsobem jako ty. Část Čechů je určitě dost spořivá na to, aby to dělali.
Proč tak to napadlo tebe a tak většinu lidí to mají nenapadne? Obecně rádi jako nové věci, kupovat si nové věci, jako na tom je to dneska víceméně postavený, to je takové úplně jako náboženství, kupovat si nové věci, udělat si radost toho, že si člověk jako něco koupil, no. Tak já mám občas spíš radost toho, když najdu něco, co někdo vyhodil a jako tam, já tam objevím něco, jako no tvůj čas ještě nekončí prostě, když tam koukám na to stavební kolečko, jo, tak si říkám, to si vemu domů a ještě to prodloužím prostě, až bude hodně špatný, tak ho tam jako vyhodím. Když to celé zhrneme, tak v angličtině se tomuhle říká thinking out of the box, v češtině dejme tomu přemýšlet jinak, a nějak kreativně. Jak bys to ty vymezil, co je to za fenomén, proč vlastně většina lidí to nedokáže, nebo někdy dokáže a někdy nedokáže? To bude z nějakých jako zajetých kolejí, podle mě. Jako. Lidi se nedonutějí asi jako sednout si a říct si, jako, a teď budu dělat něco jinak, když to já třeba jako v souvislosti třeba s mojí prací, tak to jako dělám vždycky. A prostě moje práce je postavená na tom, že jako píšu texty a snažím, potřebuji být nějak originální. A takže vždycky prostě si sednu a zamýšlím se nad tím, jak neudělat něco, co je jakoby už nějak, že bych to vlastně jako kopíroval z nějakého schématu a vždycky si říkám, tak co by mě samotného překvapilo, jo. A tohle lidi podle mě v běžném životě nedělají, protože to jako nepotřebujou. No. Je to i tak, že možná to nejen souvisí s tou prací, ale možná s tím prvním tvým zážitkem, že se jakoby prolomí určitá bariéra. Ty vlastně zjistíš, že ten proces je zábavný a kreativní a máš z něho radost. No, já mám hlavně radost toho, že pak jako můžu o něčem vyprávět, jo? Protože kdybych dělal něco jako takového furt jako běžného v nějakých kolejích, tak pak co já si sednu do hospody a můžu tam tak jako koukat do piva. Že? Je pravda, že v hospodě si těžko vykládá o tom, jak člověk byl v IKEA pro nový nábytek. No, tak to leda tak jako nejzajímavější, no, na tom, jak to tam zase prostě je špatný a tak. Pověz mi trošku, čím ty se vlastně živíš, to je taky zajímavý. Já spravuju sociální sítě, nebo jako hlavně Instagram, teda teď už pracuju pro Člověka v tísni, pracuju pro Rekonstrukci státu a ještě dělám jako slam poetry, prostě spravuju tam jeden Instagram, takže mám to takový pestrý. Ale tak jako Člověku v tísni tam dělám už asi, já nevím, 5-6 let, jo, prošel jsem tam přes různý nějaký, dělal jsem koordinátora vzdělávacích projektů, dělal jsem tam jako asistenta na festivalu Jeden svět a před 2 lety už jsem řekl, já nechci být zaměstnanec, já chci dělat z domova, já nechci chodit jako do té kanceláře, jezdit do Prahy. Tak jsem si vyhrál výběrko na Instagram a začalo mě to strašně bavit, že já tam mám tu absolutní jako volnost ve vymýšlení toho, co tam jako dám a baví mě tam právě vymýšlet nějaký takový jako věci navíc, že třeba prostě propojíme, já nevím, Instagram s tisknutím fotek a pošleme Olegu Sencovovi do ruského vězení prostě pozdrav jako od českých lidí prostě, aby dostal nějakou zprávu. Takže to jsou takové jako věci, kterými umožňuje být kreativní. No. To je asi to, co oba ty tvoje světy propojuje, že? Protože vlastně ten digitální svět a ten svět tvýho kutilství a ten, který je reálný, tak jsou si v tomhle podobné. No, já hlavně jako umím od všeho něco, ale myslím si, že nic pořádně. Takže já, kdybych neměl tohle, to já fakt nevím, co bych dělal. Máš ti sám z něčeho v dnešní době obavy, strach? No, já jsem měl vždycky strach v tom, co jsem dělal jako z ostudy. Že si prostě... Vždycky jsem se bál, že se něco jako nepovede a že si to pak nějakým způsobem jako vyžeru a budu muset obhajovat, jako proč jsem něco udělal, proč se to nepovedlo. A to bylo u té cesty jako na ten Gibraltar, to bylo u té lodi, jako vždycky to byl takový hnací motor, že prostě když se to nepovede, no, tak to bude jako průšvih hrozný a bude to jako ostuda úplně na plný čáře. Takže toho jsem se jako vždycky bál. Jo. A dneska se třeba bojím, že žiju v nějakém takovém jako světě, kde se musí třeba obhajovat to, co člověk dělá, když dělá jako něco dobrýho. Teď můj kolega jako z Člověka v tísni, tak napsal prostě takový hezký blog a tam bylo, že dnešní třeba humanitární pracovník, jako, že vlastně
musí obhajovat daleko víc svoji práci, než tomu bylo třeba v roce 2002, když byli všichni ty humanitární pracovníci jako hrdinové pro společnost, že dělají jako něco dobrýho a nikdo to nerozporoval. Dneska je schopný každý prostě říct, no a proč vy tam jezdíte prostě, proč vy pomáháte těmhletěm a těmhletěm, a člověk se najednou za jakoby to svý povolání vlastně stydí. Jo. A já se bojím, jak dlouho to třeba ještě bude trvat. Jo, jestli vlastně se to nebude táhnout až do konce mýho života, že jako pomoc už bude jako neslušný slovo a že každý bude řešit, jako komu se má pomáhat a komu se nemá pomáhat. Prostě. Honza Kára pro Skautský institut, děkujeme za návštěvu. Díky.